Dobrý den, jsem Jiří Rozbořil. Po ránu mám rád kafe a informace. Jsem rád v obraze. Narodil jsem se na Pupku Hané, v Cholíně u Litovle. Tady jsem vyrůstal a rád se sem vracím. Vím, jaké to je žít na vesnici. I když většinu života prožívám v Olomouci. Tady jsem studoval, tady pracuji, tady žiji společně s vámi. Deset roků jsem pracoval ve fakultní nemocnici Olomouc. Za ta léta se to hodně změnilo k lepšímu. Vnímám každodenní starosti lidí, se kterými žijí v jednom kraji. Trápí nás doprava. Dostat se do práce není vždy snadné. Chci, aby to pro vás bylo co nejjednodušší. I vaše cesta domů může být lepší. Jsem rád na místech, kde se s vámi mohu potkat a společně můžeme zapomenout na každodenní starosti. Není mi lhostejný ani život našich seniorů. Důležitou součástí života u nás v kraji jsou i složky dobrovolných hasičů. Je důležité nezapomenout na tradice a o krásné věci pečovat. Stejně tak je nutné se potkávat a říkat si o problémech, které máme. Mé srdce bije pro Olomoucký kraj. Tohle je naše budoucnost.